Lidé, kteří se v jazykové škole v Česku naučí španělsky, zažívají při první návštěvě Barcelony překvapení. Všichni jim rozumějí, ale odpovídají v jazyce sice podobném, ale rozhodněné ne stejném. Odlišnost katalánštiny a celého regionu na většinu návštěvníků působí jen jako cestovatelská zajímavost. Problematické referendum o nezávislosti na Španělsku ale ukázalo, že pro část katalánské politiky a společnosti je svébytnost katalánská zásadním tématem, o kterém nehodlají vést jen akademické debaty. Jak daleko to může zajít? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. A naším hostem je hispanista a politolog Trajan Urban z Metropolitní univerzity Praha. Dobrý den. Dobrý den. Katalánská vláda uspořádala navzdory zákazu. Referendum centrální španělská vláda se mu pokusila zabránit. Létaly gumové projektily, tekla krev po zásazích obušky. Jde skutečně o nejhlubší ústavní krizi Španělska za dlouhá desetiletí. Tak je to samozřejmě vážný problém, to, co sledujeme, to, co se děje ve Španělsku nebo v Katalánsku. A uvidíme, jakým způsobem se vlastně tahle situace vyvrbí, nebo do jaké situace se vlastně dostaneme. A teď záleží samozřejmě na obou stranách, to znamená na španělské vládě i na té katalánské straně, jakým způsobem se dokáží nebo nedokáží domluvit. Ale ta vážnost té situace tu neradno podceňovat? Tak pokud se na to díváme z pohledu katalánců, tak oni samozřejmě říkají, že mají právo na tom rozhodnout se oni sami o nějaké samostatnosti a autonomii. Na druhou stranu, z pohledu španělské vlády a z pohledu toho legálního systému, vláda říká, že se vlastně jedná o státní převrat. Jo, takže je to ta vážná situace. To je právě ta otázka, jestli centrální vláda v Madridu má vůbec nějakou jinou možnost, než bránit územní celistvost tak je to, je to uh... Pravděpodobně ta jediná možnost, kterou, kterou mají, pokud nechtějí, aby se jim Španělsko rozpadlo, to znamená, aby potom, kdyby se náhodou vyhlásila nezávislost katalánská, neodešlo Baskicko, neodešly další regiony, které by postupem času mohly vnímat tuto otázku jako důležitou a mohly by třeba žádat o něco podobného. Takže z pohledu španělské vlády je to samozřejmě priorita, ale krok předtím je samozřejmě ještě ten legální právní rámec. To znamená, pokud my se díváme na to, že Španělsko je nedělitelný národ, tak jak říká španělská ústava, tak vlastně to rozhodnutí katalánské vlády je něco naprosto nesmyslného. Navíc musíme mít na paměti, že samozřejmě oni jsou hodně slyšet, katalánci ve, světě i díky těm zásahům teda nešťastným španělské policie, ale existuje spousta katalánců, kteří si to nepřejí, takže spoustu komentátorů se na to dívá jednostranně tak, že katalánci tak trošku romanticky, že katalánci bojují za samostatnost, měli by tu možnost dostat, ale ten problém je daleko širší a je, jak říkám, velké množství katalánců, který se nic takového nepří a ty jsou slyšet daleko méně. K tomu se určitě ještě dostaneme, k tomu rozdělení nálad nebo názorů v katalánské společnosti, ale když ještě teď zůstaneme u těch vlád, u těch politiků, tak do jaké situace vlastně se dostala katalánská vláda v čele s Carlesem Puigdemontem, kdyby teď oni nějak ustoupili, tak ztratí tvář? Protože pro ně to taky určitě je obtížná, obtížná situace teď po tom referendu. Stoprocentně, tak dokážu si představit, že tyto představitelé nemají klidné spaní a jsou si vědomi, že udělali Dá se říct, do jisté míry historický krok, ale z druhého pohledu se můžeme říct, že oni rozmíchali nálady, které jsou ve své podstatě velmi negativní v té společnosti, protože slíbili voličům něco, co do jisté míry skoro není ani pravděpodobné. Já shodou náhod mám několik katalánských přátel nebo známých, se kterými jsem se bavil už třeba před několika lety o možnosti nezávislosti a ty názory zkušenosti byly různé, ale vždycky mi ta diskuse přišla velmi kultivovaná, vždycky mi přišla velmi, velmi klidná, předkládaly se argumenty. Teď došlo k takovému obrovskému vyhrocení situace. Jak vy sám si to vysvětlujete, že to takhle eskalovalo? Já bych viděl problém částečně na obou stranách. Za prvé, madridská vláda nebyla ochotná slyšet na ty požadavky nacionalistické v Katalánsku. Možná měla udělat více ústupků, ale to je samozřejmě na rozhodnutí vlády a většiny v parlamentu, která o tom rozhoduje, takže je to zase demokratická otázka. Pokud oni se rozhodnou, že to neudělají, tak jsou to představitelé prostě vlády, tak to je nutné respektovat, protože žijeme v demokracii. A potom v té druhé rovině katalánská vláda to vyeskaluje Tímto možná velmi tragickým způsobem, protože v rámci legality systému oni by se měli bavit s vládou. To znamená, jakákoliv úprava ústavy nebo statutu katalánska musí být odsouhlasena oboma stranama, to znamená madridskou vládou i katalánskou stranou. Takže jediná možnost, jak to upravit legálně, pokud nebudeme mluvit o tom, že by se měl udělat nějaký státní převrat nebo nějaká scéna, kterou my jsme vlastně tady viděli o víkendu, tak by měly nastat rozhovory a měly by ty dvě strany se domluvit. Na tom, jaký kompromis se dá nebo nedá udělat, a případně, kdyby oni trvali na tom, že se chtějí osamostatnit, tak s tím musí opět souhlasit ty dvě strany. Takže je to nějaká zatvrzelost politiků nebo neochota vést dialog, to, co vlastně způsobilo tuhle skutečně dramatickou situaci. Dá se to říct takhle, že ty představy jsou hodně odlišné, takže každý z nich prosazuje tu svoji vizi a, a, a nesetnou se. Jo, takže každý z nich se na to dívá trošku jinak. Dá se předpokládat, že onen zásah policejních pořádkových sil, při kterém tekla krev, přihrál další stoupence zastáncům nezávislosti? V Katalánsku nevím, samozřejmě ten mediální obraz je e, velmi negativní. Nicméně, co se povedlo nebo náhodou povedlo katalánské vládě a nebo i španělské vládě, tak je, že se tato kauza zviditelnila a že velké množství lidí ve světě po Evropě začínají mluvit o Katalánsku, o tom porušování, možném porušování lidských práv a tak dále a tak Takže e, ten zásah nebyl úplně šťastný a, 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 a ta otázka se zviditelnila ve světovém měřítku e, v Katánsku nevím, jakým způsobem to může ovlivnit to mínění lidí, kteří se na to možná dívají úplně jiným způsobem, spíš z pragmatičtějšího hlediska jestli dejme tomu pro ně výhodné nebo nevýhodné stát a se součástí samostatného státu nebo zůstat ve Španělsku. Vy už jste o tom částečně hovořil, ten výsledek toho referenda vypadá tak jednoznačně, 90% hlasujících bylo pro samostatnost, ale k referendu přišlo jenom asi 43% voličů, takže velká část těch, kdo se nechtějí odtrhnout, prostě zůstala doma. Jsou nějaké hodnovědné průzkumy toho, tedy kolik katalánců je pro samostatnost? Tam samozřejmě záleží, jak se ty otázky podávají a, a každý ten průzkum končí trošku jinak. Víte sám, že takovéto veřejné mínění se dá relativně snadno manipulovat položením pro tu stranu výhodných otázek nebo, nebo série výhodných otázek. Takže já bych se neodvážil říct, jestli, jestli tady máme nějakou seriózní, uh, seriózní výzkum veřejného mínění o tom, kolik lidí chce zůstat, nechce zůstat. Uh, každopádně bych to řekl zjednodušeně tak, že katalánská společnost je opravdu rozdělena. To znamená, máme tam lidi, kteří preferují odejít, potom velkou část lidí, kteří chtějí zůstat, ale nechtějí, aby španělská vláda dala více pravomocí katalánsku a potom samozřejmě lidi, kteří vůbec o této variantě ani nepřemýšlí, že by se Katánsko stalo samostatné. Ale odhadovat ty počty v těchto skupinách je tedy obtížné. Je to obtížné, ale mohli bychom opravdu říct, že je to půl na půl. Jo. Jde v každém případě o úplnou samostatnost. Jde o nový stát, nebo je ve hře třeba ještě nějaká větší míra autonomie. Um... Já si myslím, že ze strany španělské vlády je to jasné, ty se budou snažit nabídnout větší autonomii, to znamená, aby katalánci dostali více pravomocí, co se týče třeba daní, výběru těch peněz katalánsků, možná dalších otázek typu já nevím, sportovní reprezentace po, po vzoru Skocka, irská, a tak dále, nebo i zastoupení v některých mezinárodních organizacích po vzoru třeba Vlámska. – Pojďme si říct ještě něco více k té autonomii, protože Katalánsko už teď má vlastní parlament, vlastní vládu, celá svobodně používá vlastní jazyk. Co mu vadí na Španělsku? V čem, je, v čem je to tak problematické to soužití se zbytkem Španělska? Protože může leckomu by se mohlo zdát, že ta autonomie už teď je poměrně široká. Přesně tak. Zase musíme rozlišit určitý populismus a, a veřejné mínění. V českých médiích, říkám tady častokrát, z velké většiny tady vidíme ten romantický pohled na to, že Katalánsko má právo se ostamostatnit, ale historicky, pokud se na to podíváme, tak Katalánci vždycky pravděpodobně byly součástí Španělska. Dokonce, dokonce, jakékoliv historické zmínky, které ukazují různé atlasy 2000, 2000 let před Kristem nebo římské atlasy, tak ukazují, že vlastně katalánci přišli ze vnitrozemí. To znamená, že to jsou vlastně dnešní španělé, že to jsou ty kastilci. Takže je otázka, jestli vůbec existuje nějaký národ, který bychom mohli říct jako katalánci, nebo mohli bychom se bavit o tom, jak se formuje samozřejmě národ, jaká, Jaké, jaká je ta kultura a tak dál Samozřejmě, některé odlišnosti tam logicky jsou, ať už to je jazyk, některé kulturní znaky a tak dále jsou specifické pro Katalánsko, ale uh, je otázkou, jestli jestli. Uh, katalánci by měli mít podle jakýchsi norem mezinárodního práva možnost požadovat vlastně nezávislost na základě, že jsou národ. Navíc vidíme i to, že dneska katalánci mají možnost vzdělávání v jejich jazyce veškeré kulturní a historické věci, které oni si vymyslí nebo které tam existovaly, tak se mohou dodržovat. Španělská vláda o to nemluví, takže ta autonomie je opravdu obrovská. A je možná pro někoho překvapivé, že vlastně v této době, kdy nejsou vůbec žádným způsobem utlačováni, tak vlastně se chtějí oddělit. A co vlastně tedy Katalánsko se Španělskem spojuje? Já to řeknu v jiné nadsázce, kromě krále a zahraniční politiky. Ve své podstatě ty, ty, ty věci, jste řekl dobře, je tam obraná politika, zahraniční politika, která je společná, potom samozřejmě Španělsko vybírá daně v Katalánsku, nicméně tam nechává relativně velké transfery peněz, takže něco samozřejmě spravuje madridská španělská vláda, ale o většině věcí se rozhodují katalánci, to znamená například věci jako je místní policie, zpráva věznic, školství, sociální systém, tak o tom všem rozhodují vlastně katalánci. Takže je překvapivé, že vlastně se stěžují na to, že jsou nějakým způsobem utlačováni španělskou vládou. V těch debatách, které jsem vedl třeba s těmi lidmi z Katalánska, které jsem měl možnost já potkat, velmi často nebo vlastně vždycky zaznívá ten argument, že Katalánci na zbytek Španělska doplácejí. Také už jsme o tom částečně hovořili. Transfery daní. Je to tak nebo není? To by přece mělo jít snadno spočítat, jestli katalánci tedy uh, platí víc do centrální kasy, než kolik dostávají. Tyhle otázky jsou zase dvě interpretace. Uh, První fakt je, že Katalánci jako, nebo Katalánsko jako bohatý region tak přispívá více do státního rozpočtu. Takže e, ty peníze, které dostává španělská vláda, potom na bázi solidarity transferuje do Andaluzy, extremadury jiných regionů, takže to samozřejmě faktem je. E, druhou věcí je, že katalánské firmy e, těží z toho, že jsou součástí, až to řekneme takhle jednoduše španělská, protože jejich zboží a jejich služby se dostávají bez jakýchkoliv překážek na španělský trh, který je dneska No taky, na, taky na evropský. A taky na evropský. Jo. Takže tady bychom se dostali do té diskuze, co je pro koho výhodné nebo není. I v Evropské unii vlastně máme tu bázi solidarity. To znamená, Německo platí evropský rozpočet, ale díky tomu se dostává na trhy Řecka, Španělská a tak dál a německé firmy z toho bohatnou. To samé katalánské firmy, které se bez, bez cel a bez překážek dostávají na trh Španělska. Takže otázkou, co je výhodné, co je spravedlivé a každý z nás se na to můžeme dívat jinak tak, jako máme politický koncept nebo sociální koncept ve své mysli. Nemůže už to samotné referendum poškodit katalánskou ekonomiku, protože teď v agenturních zprávách se píše, že nejméně dvě velké banky oznámily, že při nejmenším zvažují, že přemístí svá ředitelství nebo centrálu z Katalánska. Některé menší podniky už se rozhodly pro stěhování. Nemůže už teď dojít k nějakému negativnímu efektu na katalánskou ekonomiku. Uhum. Ono je to vlastně zpěté s tou, s tou otázkou předtím. E, přesně tak, když ty katalánské firmy uvidí hrozbu, že Katalánsko bude samostatné a že jejich primární trh je vlastně celé Španělsko, na mysli, že v Katalánsku je 7 milionů obyvatel, tak se prostě přemístí do Madridu nebo se přemístí někam jinam a budou ty své výrobky nebo služby produkovat v jiné části Španělska. Takže otázkou, pro koho je vlastně to výhodné. Ano, katalánci platí, ale mají z toho ty firmy výhody. V momentě, kdy Katalánsko by bylo samostatné, můžeme tady Tady uvažovat nebo spekulovat o tom, že spousta těch firm se přesídlí, protože ten trh španělský by byl přes 30 milionů, takže pro ně je daleko zajímavější než 7 milionové Katalánsko. A jestli jsem dobře pochopil argumentaci těch bank konkrétně, tak tam jde i o to, aby prostě zůstali v eurozóně, protože pokud by Katalánsko vystoupilo ze Španělska, pochopitelně nebude ani členem Evropské unie a samozřejmě ani eurozóny. Hmm. To, je, to, je, to je významný faktor. Určitě také. Samozřejmě každý nový stát musí žádat o přijetí do Evropské unie a všechny státy s tím musí souhlasit. To znamená, pokud by došlo k tomu, že Katalánci by si jednostranně rozhodli, že vystoupí ze Španělska a nějakým způsobem by to opravdu dopadlo, že by nakonec to dopadlo tímto způsobem, což neříkám, že se stane, ale dejme tomu nějaká eventualita, tak, tak Španělsko by muselo souhlasit se členstvím Katalánska v Evropské unii a možná by by jim to vrátilo, nebo by jim to vracelo x let. To znamená, Katalánsko by se pravděpodobně někdy třeba dostalo za 20 let do Evropské unie, v momentě, kdyby ty nálady byly uh, tak nějak více vyrovnané. A v ten moment uh, by mohly být součástí Evropy, ale do té doby by pravděpodobně nějaký stát mohl tohle negovat, zejména teda Španělsko. Druhá věc je euro. Samozřejmě euro můžete používat i bez toho, abyste byli členem Evropské unie. Jsou případy Kosova, Černé hory nebo Andora. Což, ale asi není to, co by to, co by zrovna katalánci chtěli. Nemůžete rozhodovat o své měny, záleží, jakým způsobem je to pro ně výhodné nebo nevýhodné, co se týče exportu a zřízení. jsou, jsou nějaké seriózní analýzy toho, kdo by na tom ekonomicky tratil nebo kdo by na tom ekonomicky vydělal, pokud by se Katalánsko oddělilo? Nebo ta debata se opravdu vede v takové emocionální národovecké rovině? Ty zase varianty jsou, jak říkám, ty pohledy jsou dva, takže každá ta strana vám bude upřednostňovat ty argumenty, které pro ně jsou výhodné, takže Madrid vám bude říkat, že to není výhodné ani pro Katalánsko, ani pro Španělsko. Katalánci budou tvrdit, že je to výhodné pro, pro Katalánsko a, a že by se to mělo takto udělat. Kromě toho, že Katalánci často říkají, že na zbytek Španělska doplácejí, tak oni někdy sami sebe také označují za větší Evropany než jsou třeba takový Andaluzané, kteří to mají jaksi geograficky dál, ale údajně i společensky nebo kulturně. Je to tak? Mohla ta podpora Evropské unie nebo Evropy a být součástí Evropy je ve Španělsku relativně velká. Tam je to kolem 90 obyvatelstva, dříve to bylo dokonce více. A nesmíme zapomínat na to, že Andaluzie nebo ty jižní části Španělska hodně profitovaly z evropských fondů, to znamená infrastruktura, která se tam postavila za posledních 30 let, je právě díky Evropské unii. Takže oni vnímají Evropskou unii jako pozitivum. Až poslední roky s tou krizí začínají vnímat některé problémy, zejména s těmi škrty. A, a, tím rozhodováním, co Evropa chce nebo nechce v ekonomické rovině. A nějak pocitově nebo jak si opravdu kulturně jsou katalánci většími Evropany než lidé z jihu Španělska třeba? A jako katalánci samozřejmě mají teritoriálně k Evropě, k Evropě blíž, ale jak říkám, i ten jejich španělský je velmi proevropský. Jo, že se cítí být evropany a ta otázka a souča být součástí nebo nebýt součástí Evropské unie, tam vůbec není. Všichni chtějí být skoro. Jaká jsou specifika katalánského národa? Pokud tedy teď pracovně uznáte, že existuje nějaký katalánský národ, tak v čem se liší od zbytku španělska? Tady je taková niance, španělská ústava vlastně hovoří o tom, že Španělsko je jeden národ, to znamená Španělé, a že tam, je, že tam jsou národnosti. To znamená, je tam takový rozdíl, který oni vnímají mezi národem a národností. Kdybychom teda řekli, že ta národnost katalánská je jiná, tak samozřejmě je tam jiná jazyková, je tam jazyková odlišnost logicky, některé ty kulturní tradice, které se tam udržují, jsou autoktonní, takže ty tam vidíme pouze tam. Historicky samozřejmě byly více takový orientovaný na obchod a více takový jako zaměřený na podnikání než jiné části Španělska, které byly více, více katolické, takže jsou tam samozřejmě nějaké niance, které jsou rozdílné výseň dobře, nebo přesněji, jak si vlastně tedy stoupenci nezávislosti představují ten samostatní stát, vykreslují nějak jeho podobu, co by to vlastně mělo být za zemi? Oni mají jasné, že by to měla být republika, že by měla být součástí teda Evropy a tvrdí, že mají připravené teda veškeré instituce a veškeré podklady k tomu, aby ten stát mohl fungovat. O co by... To hypotetické samostatné Katalánsko opřelo svou ekonomiku. Tak ta ekonomika vlastně už od 15. století je relativně silná, byla orientovaná na obchod a potom na průmysl, takže tam je velké množství firm, které opravdu se orientují na export, na, na služby. I vlastně Barcelona je takový centrum vlastně de facto obchodu mezi Španělskem a, a, Evropou, možná i Latinskou Amerikou. Nicméně nesmíme zapomínat na Madrid, který samozřejmě tuhle tu roli plní také a možná v daleko větší míře, ale Barcelona vždycky byl takové obchod, Obchodní město historicky. Dá se popsat, jakou roli v těch úvahách katalánců o samostatnosti vlastně hraje Evropská unie, protože tam není pochyb o tom, že Katalánsko by chtělo být členem Evropské unie, ale jak si to představuje, že by se víc vztahovalo k Bruselu než k Madridu, nebo jak by to mělo být? On, někteří komentátoři říkají, že vlastně ta otázka je velmi uh, taková jako populistická, to, co říká současná vláda, uh, protože oni samozřejmě využívají toho těch argumentů, uh, budeme platit nebo nebudeme platit Madridu, peníze nám zůstanou. Uh, ve Španělsku jsou ekonomické problémy. My ty problémy mít nebudeme, takže budeme zase bohatší. Uh, dejme tomu velká nezaměstnost, která u nás není tak velká, takže nebudeme stahování těmito problémy. Další věc je, že uh, říkají na španělské straně na úrovni vlády je obrovská korupce a tomu my se vyhneme. Nicméně zapomínají dodat, že také v Katalánsku na úrovni politické nebo politické elity je velká korupce, která tam historicky, bohužel teda od 80. let vidíme, že se tam gradovala a dneska teda vystupňovala do astronomických výše. Takže spíš jako někteří říkají, že to taková populistická retorika, která má i trošku od, odstranit pozornost veřejného mínění k těm problémům, které Katalánsko Nesporně také má a že prostě ta nezávislost je téma, které více osloví voliče a soustředí pozornost voličů právě na, na tu nezávislost, místo aby se soustředili třeba na to, že tamhle utíkají miliony nebo sto miliony peněz, které sponevěřili některý představitelé katalánské vlády. Když se ještě vrátím k té otázce toho v úzovkách evropanství katalánců, tak slyšel jsem zase, a teď mi to můžete potvrdit nebo vyvrátit, že eh, oni mají pocit, že jsou jaksi více evropští. Třeba v tom, jak se vedou obchodní jednání, nebo že když se dohodne nějaká schůzka na 13. hodinu, tak Katalán tam přijde kolem té 13. hodiny, zatímco ten Španěl z jižní části tam přijde třeba o hodinu později. Je to tak, že skutečně Katalánci v tomto ohledu dodržují víc takové ty evropské zvyklosti, třeba co se týká časového managementu a podobných věcí? Dá se říct, že... Do jisté míry ano, nicméně tady se potom dostáváme do takových jako stereotypů, který no, samozřejmě... No to jsem právě chtěl, abyste mi nějak buď potvrdil nebo vyvrátil. Který samozřejmě stereotypy z něčeho vznikají, takže můžeme říct, že částečně platí, částečně neplatí. Je pravda, že Katalánsko je vnímáno obecně jako takové lepší na uzavírání obchodních jednání, že to tam takové tradičnější z toho našeho pohledu. Nicméně nesmíme zapomínat ani Baskicko, Galicie, Madrid taky Samozřejmě je zvyklý na tu kulturu, kterou máme. Pokud se přesuneme na jich, tak tam je to takové volnější, ale je to daný zase těmi zvyklostmi a, a možná nějakou historii, která tam byla. Je pro Katalánce nebo některé Katalánce vysloveně urážlivé, když je někdo označí za Španěly? Nějaké velké nacionalisty, pro ně to může být urážlivé. Dokonce v Katalánsku jsou lidé, kteří velmi špatně mluví španělsky jsme se setkali na několika setkání s lidmi, kteří měli problémy se komunikovat ve španělštině a omlouvali se, že prostě oni vyrůstali v malé vesnice v horách, v Katalánsku, v oblasti třeba Lady nebo Girony a v těchto oblastech třeba rodiče jim neumožňovali sledovat španělskou televizi, chodili do školy, kde to vzdělání bylo primárně katalánské. Takže oni sice rozuměli, mluvili také, ale mluvili skoro jako cezinec, takže špatně. Jsme teď v situaci tedy po referendu, které dopadlo, jak dopadlo, je potom zásahu španělské policie, který vyvolal tolik pozornosti a který jistě šokoval mnoho lidí. A jsme teďka předtím, jestli katalánský předseda vlády vyhlásí nezávislost nebo ne. Jak se může situace vyvinout dále? Já bych možná ještě se vrátil k, tým, k těm policijním zásahům, který byly nesporně tragický, negativní, obecně to vnímané jako něco špatného. Na druhou stranu nechci to nějakým způsobem snižovat nebo rozporovat nebo nějakým způsobem to omlouvat, ale chci tady upozornit na jeden fakt a to je to, že zaprvé jednalo se o něco nelegálního, to znamená španělské soudy dostali nebo byl rozsudek, že španělská policie má zasáhnout, takže napochodovali policisté, který samozřejmě nemůžeme očekávat, že tam přijdou a budou s někým filozoficky rozmlouvat o statutu katalánska. Takže v momentě, kdy je nasazená policie, tak se může Samozřejmě dojít k nějakým střetům a dojde se, kdekoliv ve světě. A potom je druhá věc, že tento obraz byl hodně manipulován. To znamená, třeba se staly případy, že byly na internetu, na sociálních sítích obrázky malého chlapce, který má zakrvavenou hlavu, a nakonec se ukázalo, že tento chlapec byl opravdu zraněn na demonstracích, ale v roce 2012 když tam byly úplně jiné nepokoje, které byly pro, protiglobalistické. Další. Ta, co bylo teď, třeba... teď teď k tomu výhledu, jak se to může vyvinout dále? Ten, ten, vývoj může být různý, španělská vláda to má jasné, chtějí, chtějí samozřejmě se bavit s katalánskou stranou, nicméně chtějí se bavit s těmi představiteli, kteří tam jsou dneska, protože ty pro ně jsou vlastně pučisté, lidi, kteří za to mohou, za tuhle celou situaci, který stanovili nebo udělali vlastně státní převrat, když to tak řeknu. Hispanista Trajan Urban z Metropolitní univerzity Praha byl naším dnešním hostem. Já vám děkuji, že jste přišel. Děkuji za rozhovor. Nashledanou. Naschledanou, děkuji.